Krásný den. Využíváte ve vaší společnosti Microsoft Teams jako nástroj pro chat a online hovory? Pomocí Microsoft Teams toho ale dokážete mnohem více. Nevyhazujte zbytečně peníze za nákup dalších externích nástrojů a naučte se využít maximum z toho, co vám nástroje Microsoft 365 nabízí. V tomto videu vám přinášíme praktický návod, jak řídit firmu, jednotlivá oddělení, projekty či agendy v Microsoft Teams. Objevte možnosti, jak spolupracovat s kolegy na dokumentech v reálném čase nebo automaticky schvalovat žádosti o dovolenou v Microsoft Teams. Live ukázku si pro vás připravila moje živá kolegyně Sabina. Sabino, mohu tě požádat o vysvětlení základních pojmů, které při kolaboraci v Microsoft Teams používáme? Jsou dva základní typy týmů. A tým veřejný, a veřejný je myšleno z pohledu organizace. To znamená, že do něj mají přístup všichni zaměstnanci organizace. A potom týmy soukromé. A to znamená, já jako vlastník určím lidi, kteří tam mají v rámci organizace přístup. A na této ukázce máme týmy Elektro 365, e-shop a pobočka ABC. Každý tým má v sobě takzvané kanály, kterých je zase více typů. První z nich je kanál standardní, který se automaticky vytvoří při vzniku týmu. Zde se jedná o kanál obecné, to znamená, ten je tam vždycky přednastavený a já to nemůžu změnit. Jako vlastník můžou dále přidávat kanály, teda buď to ty standardní, a nebo kanál soukromý. To znamená, že v rámci toho týmu do toho daného kanálu budou mít přístup jenom někteří zaměstnanci. My to používáme třeba pro kanál strategie. Strategie je přístupná jenom managementu společnosti, ale zbytek týmu a ostatní kanály v rámci toho týmu jsou normálně veřejné. A poslední možností je sdílený kanál, kam vlastně můžu přidat kohokoliv. To znamená zase nejenom členy toho týmu, kde ten kanál je umístěný, ale i právě mimo tento tým, to znamená ostatní zaměstnance z organizace. Pro účely live ukázky jsme v Teamsech vytvořili fiktivní společnost Elektro 365, která se zabývá prodejem elektrospotřebičů. Tato společnost má 3 kamenné prodejny, e-shop a 20 zaměstnanců. Vedení společnosti se rozhodlo, že nebude kupovat drahý ERP systém, ale nastaví si řízení firmy včetně jejich poboček a e-shopu pomocí Microsoft Teams. Více už v live ukázce. Tak, první, na co se podíváme, je přes ikonu 3 teček a na to, jak se dostanete právě na správu rolí a členů toho týmu. To znamená, já kliknu na 3 tečky na správu týmu. Tady vidím, že kolegyně Lenka je vlastník a ta přidělila práva Iloně, Kristýně a mně. Tady vy můžete zároveň vidět, jakou roli má který člen toho týmu a můžete tady vidět, že Kristýnu tady máme jako hosta. Při té příležitosti rovnou vysvětlím, co to znamená. Například kolegyně Ilona je tady standardní člen, to znamená, ona je člen organizace, má standardní licenci Microsoft 365 a protože s Kristýnou jsme měli externí spolupráci a potřebovali jsme, aby přistupovala do některých kanálů a měla přístup k některým dokumentům, tak jsme jí přidělili takzvaný hostovský účet, abychom jí nemuseli kupovat standardní licenci. A dále se o tom budeme bavit i v kontextu, jak jsme to využili třeba i s našimi klienty a realizovali tak velkou úsporu. Tak, nyní se podíváme i na složení těch dalších týmů. Při té příležitosti možná ještě vysvětlím, jak doporučujeme vlastně řešit tu správu rolí a přístupů k jednotlivým dokumentům a složkám. A za nás to řízení práv a práce na dokumenty je právě nejlepší řídit v rámci těchto týmů. Protože ta práva se řídí tím členstvím v tom týmu a já pak dále nemusím řešit nastavení oprávnění na těch jednotlivých složkách. Protože samozřejmě existují jedinečná oprávnění k souboru nebo složce, které já můžu někomu přidělit, ale máme tu zkušenost, že se potom rychle ztrácí přehled, kdo ta oprávnění kam má. Takže opravdu doporučujeme si ta práva řídit tím, kdo je členem týmu a kdo je členem daného kanálu, případně to uvést jako soukromé, pokud nechcete to sdílet s ostatními členy v organizaci. Tak další část, na kterou se podíváme, tak v týmu Elektro 365 máme kanál produkty a projekty a půjdeme se podívat na to, jakou agendu tím právě tato společnost může řešit. A já jsem si vybrala, že právě tento tým bude jednotné úložiště pro evidenci skladových zásob a pro produktové karty.
To znamená, ve složce evidence skladových zásob mám excelovské soubory s aktuálními skladovými zásobami jednotlivých poboček a e-shopu. A dále tady jsou uložené i produktové karty, které potřebuje vidět jak oddělení e-shop, tak vlastně jednotlivé pobočky. A dále tým e-shop má svou agendu zpracovávání objednávek z e-shopu. Proto tady má kanál objednávky z e-shopu, kde má uložené objednávky v jednotlivých složkách podle data. Zde rovnou zmíním, že je možné udělat celkem jednoduchou automatizaci pomocí nástroje Power Automate, kdy v momentě, kdy přijde na e-shop nová objednávka, tak je možné nastavit, aby se tato objednávka automaticky ukládala do složky, do tohoto kanálu s dnešním datem. A na základě toho může přijít i notifikace, ať už do chatu nebo do příspěvku členům tohoto týmu, aby věděli, že teda je tady nová objednávka, která se má zpracovat. Tato drobná automatizace pomocí nástroje Power Automate může tu denní operativu velmi urychlit a zároveň zaměstnanci e-shopu nemusí sedět na e-mailu nebo na e-shopu a čekat na to, jestli nějaká objednávka přišla nebo ne. Budou o tom notifikováni automaticky. Tak, nyní se podíváme na spolupráci na dokumentu, o kterém mluvila Kristýnka. Podíváme se na to z pohledu kolegyně Lenky, to znamená, to je ten pohled, který vidíte takhle tady, a zároveň upravuje v reálném čase i kolegyně Ilona. Takže tady přesně vidíte tu demonstraci, pokud upravujete dokument v reálném čase ve více lidech, což si myslím, že je v dnešní době velmi důležitá věc. Ať už připravujete nějakou cenovou nabídku, nebo my tady máme zrovna třeba newsletter pro klienty. Takže já jsem si ten úkol vymyslela tak, že já jsem připravila nějaký dokument a poprosila jsem kolegyně Lenku a Ilonu, aby si to přečetli a případně mi tam něco doplnili, upravili a v momentě, až to budou mít hotové, tak aby mi dali vědět. Kolegyně tedy vlastně fungují formou spolupráce, povolili si tady nahoře sledování změn a zobrazení komentářů, aby se v tom dobře orientovali. A v momentě, kdy budou mít hotovo, tak mi nemusí psát e-mail, ale stačí, když mě pouze označí v komentáři. To tady bude i za chvilku vidět. Tak, tady vpravo přidám nový komentář. Lenka označila mě přes zavináč. Tím, že mě označila, tak mi přijde e-mailová notifikace o tom, že teda změny jsou hotové a že se na to můžu podívat. Tak a z toho e-mailu se můžu rovnou prokliknout do toho dokumentu, abych se na změny podívala a případně je přijala nebo odmítla. Tady můžete vidět, že dobře funguje ten systém revize změn, takže já vidím, kdo udělal jakou změnu a můžu ji přijmout nebo odmítnout. Tak, posledním bodem této ukázky je forma komunikace, kterou můžete v Microsoft Teams využít. Určitě znáte, dneska používáte one-to-one chat, který máte dostupný tady. A samozřejmě potom můžete využít i skupinový chat v momentě, kdy tam potřebujete chatovat s více kolegy. Ale co jsem vám chtěla ukázat, co třeba já jsem sama neznala, než jsem začala s Chci 365 spolupracovat, tak je vlastně možnost využití příspěvků na daném kanále. To znamená, já jsem třeba teďka v kanálu dovolené a v momentě, kdy se na ten kanál kliknu, tak první, co se mi zobrazí, tak je zeď s příspěvky. Tato zeď je výborný komunikační nástroj, pokud chcete komunikovat se všemi členy toho daného týmu nebo kanálu. A jako příklad jsem si připravila podle mě naprosto typickou věc, že jsem ve firmě Elektro 365 nová a potřebuji zažádat o dovolenou, ale nevím jak. Tak se chci zeptat všech kolegů a nechci vlastně psát do nějakého skupinového chatu, ale chci, aby to viděli všichni. Proto napíšu právě příspěvek na zeď toho kanálu dovolené a zeptám se kolegů, jestli teda někdo neví, jak zažádat o dovolenou. Rovnou uvidíme, jak začne kolega odpovídat. Společnost na to má totiž vytvořený formulář v nástroji Microsoft Forms, který si ukážeme později.
kolega rovnou vykopíruje odkaz, abych se vlastně do toho formuláře dostala, což je pro mě jednodušší, že ho nebudu muset hledat, ale rovnou se prokliknu. A dá mi instrukce, že mám vyplnit tento formulář a v momentě, kdy ho vyplním a odešlu, tak se automaticky odešle notifikace mému nadřízenému, že jsem zažádala o dovolenou a ten může tu dovolenou potvrdit nebo odmítnout a mně přijde notifikace o tom, že dovolená byla schválena nebo zamítnuta. A toto není úplně typická funkce Teamsů, tato automatizace. To je opět automatizace, kterou bychom tam museli přidat pomocí nástroje Power Automate. Ale, jak jsem říkala, ten formulář třeba pro žádost o dovolenou si můžete jednoduše vytvořit nástrojem Microsoft Forms, o kterém budeme mluvit později. A jak jste na tom se spoluprací v Microsoft Teams vy? Využíváte ve firmě Teamsy, ale potřebujete se s nimi naučit správně pracovat? Zajímají vás možnosti, jak zvýšit efektivitu vašich zaměstnanců? Potřebovali byste automatizovat rutinní úkoly, které vás obírají o čas na produktivní práci? Kontaktujte nás a domluvte si bezplatnou úvodní konzultaci, na které společně najdeme právě tu vaši cestu k efektivnímu využití platformy Microsoft 365.